desetin a Turu Bergerovou už může ohrozit pouze Andrea Henkelová, jenže ta ztrácela po třetí střelbě 15 vteřin a dá se předpokládat, že také v tom čtvrtém běžeckém kole Andrea Henkelová nestačila na Turu Bergerovou. Opět exkluzivní střelba Tury Bergerové. Opravdu i tady budeme muset začít říkat biatlonový robot. Ona dokázala zvládnout tu střelbu za 26 vteřin, první položku ve stoje stříhala 23 vteřin. Opravdu ona je maximálně obrněná a má vše tak krásně natvičené, že k tomu není co dodat. Andru Henkelovou a Anastázi Kuzminovou Tura Bergerová svým střeleckým extra gala představením odsoudila zřejmě k boji pouze v úvozovkách o bronz, stříbro. Zde je Hornová. Třetí střelbě hned úvodní rána mimo. Do cíle přijíždí česká biatlonistka Gabriela Soukalová a její finish. Hornová za dvě. Gabriela Soukalová v cíli na osmém místě. To umístění se však ještě pohorší, protože Vita Semerenková byla po čtvrté střelbě třetí a samozřejmě Tura Bergerová první. Každopádně od Gabriely Soukalové dobrý závod. I přes dvě trestné minuty lze jen a jen chválit. Excelentní jízda Tury Bergerové. Tura Bergerová zde obhájí titul mistryně světa a z rootboardingu. Je to její oblíbená disciplína, protože musíme zmínit i bronz ze světového šampionátu v roce 2009. No a především olympijské hry a její vítězství ve Vancouveru na této trati. Druhá chyba pro Kuzminovou v tomto závodu. Anastázia Kuzminová a za malý okamžik bude na střelnici Andrea Henkelová, která má ten finish také velmi dobře připravený, stejně jako Tura Bergerová. Ještě předtím stihneme rozhovor s českou reprezentantkou v cíli. Gabriela Soukalová, Gabrielo, tak jak hodnotíte ten dnešní nejdelší závod, který vás tady čekal na mistrovství? Hodně jsem se toho bála, ale říkala jsem si, že v předchozích dvou závodech se mi běželo docela dobře, takže si budu věřit po této stránce. A bohužel jsem měla od prvního kola hrozně teda. Jako, bylo to těžký, hlavně napadlo na vrch taková ta deka. A to myslím si, že všichni závodníci se stěžovali, že je to mnohokrát pomalejší. A po střelecké stránce jsem si vůbec nevěřila, protože když jsem přijížděla na střelnici, jsem věděla, že ten strašný vítr proti mně. Říkala jsem si, že dneska teda mít štěstí nebudu. Takže jsem si tu střelbu snažila pohlídat, ale bohužel ta poslední rána ve stoje, to mě mrzí hodně. Máte představu, kam šla? Někde nahoru asi. Doufám, že se shodnu s trenérem. Díky, přesto gratuluji. Taky díky. Tady je Andrea Henkelová a její závěr střeleckého závodu. A také je to čisté, také Andrea Henkelová neudělala v tomto závodu ani jednu chybu. Německo se konečně dočká super výsledku z tohoto šampionátu. Dlouho to trvalo.
Němečtí fanoušci, trenéři nepodléhali skepsi. Sama Andrea Henklová říkala, že mistrovství světa v Novém Městě na Moravě zdaleka není ještě u konce a že ještě hodně disciplín, ve kterých mají možnost německé biatlonistky zazářit. No a Andrea Henklová hned ve vytrvalostním závodu útočí na medaili a bude z toho medaile, protože Andrea Henklová je po čtvrté střelbě druhá na Toru Bergerovou. Měla odstup 28 vteřin 5 desetin, ale na Valentinu Semerenkovou téměř minutový náskok. Tak v dnešním závodě ukazují vlastně ty velmi zkušené závodnice, jak se to má dělat. Tora Bergerová 4-0, Andrea Henklová také 4-0. Mě v tomto závodě velmi překvapila, protože Němkám jsem vůbec nevěřil. Ale Andrea je velká bojovnice a dokázala si to vypracovat hlavně těmi čistými položkami. Tady Horchlerová, jedna chyba. Veronika Vítková přijíždí znovu do Vysočina arény ke střelecké položce. To má česká biatlonistka přibližně ještě 200-300 metrů, ale Veronika Vítková se bude snažit dosáhnout na svou třetí nulu v tomto závodu. Anastázia Kuzminová si prohrála cenný kov s velkou pravděpodobností na střelnici. Dvě trestné minuty je příliš ve srovnání s Valentinou Semerenkovou, Andreou Henkilovou a Torou Bergerovou. Julia Džimová. Veronika Vítková. A znovu. Regulace téměř ideál. Je to dobré, je to skvělé. Znovu Veronika Vítková má za sebou čisté konto na střelnici. Vita Semerenková v cíli. Tady Tora Bergerová najíždí do cílového prostoru a na 99% můžeme říci, že Tora Bergerová si jede pro svůj 8. titul mistryně světa v kariéře. Obhajuje zlato z této disciplíny, ze světového šampionátu v rúpoldingu. Olympijská vítězka z této trati kraluje i nadále světovému šampionátu v Novém Městě na Moravě. Veronika zatím po této třetí střelbě vyjížděla na 7. místě, ale na závodnice před sebou zas až tak velkou ztrátu nemá. Hodně důležité bude, jak se dokáže poprat s tou poslední položkou. Valentina Semerenková je před Veronikou Vítkovou. Valentina Semerenková je v cílovém prostoru, zatím na druhém místě. Za malý okamžik se posune na třetí příčku za Andreou Henkilovou. A právě s Valentinou Semerenkovou Veronika Vítková teď svádí ten pomyslný boj o bronzovou medaili. Přesně tak, ale nyní jsme také mohli vidět, jak Kristýna Palková měla obrovskou smůlu na střelnici, kdy musela několikrát odkládat rány kvůli obrovskému větru. Bylo to vidět i na vlasech, jak ji vlají, a prostě v tak velkém větru se střílet nedá. Anastázia Kuzminová jede z fantastické poslední páté 3-kilometrové kolo, protože za Vitou Semerenkovou ztrácela 15 vteřin po čtvrté střelbě a teď Anastázia Kuzminová se dostala před Vitu Semerenkovou. Na Valentinu Semerenkovou stačit nebude. Tam je ten odstup více než 30 vteřinový. Ale Anastázia Kuzminová má za sebou také dobrý závod, dobrý výsledek. Sice je ještě nedokončila, ještě pár metrů má do cíle. Medaile z toho nebude pro Anastázii Kuzminovou. Pokud se nic nestane Andre Henkilové, se předpokládá. Thank you.
Heiglova. 28 vteřin a 5 desetin, takový byl odstup po čtvrté střelbě na Toru Bergrovou, této německé biatlonistky, která si stále sport užívá, ačkoliv už si kroutí 17. sezónu ve světovém poháru. Odstup se zvyšuje. Náskok však stále dostatečný na Valentinu Semerenkovou. Anastázia Kuzminová přijíždí a do cíle. Tato slovenská reprezentantka se dokázala vždy připravit na velké akce. Snad výjimkou je poslední světový šampionát v německém Ruhpoldingu, ale jinak medaile na mistrovství světa v roce 2009, medaile na olympijských hrách ve Vancouveru, medaile v ruském Chanty-Mansijsku v roce 2011. Teď zatím na třetím místě i Nastia, jak se říká, této biatlonistce u sousedů. Tam bude zřejmě zklamaná. Sice dobrý závod, to jsme zmiňovali, jenže medaile z toho není. A Anastázia Kuzminová si navykla z velkých akcí vozit domů medaile. Pro Anastázii to byl velmi dobře rozjetý závod do té druhé položky. Ona na té třetí dala jednu trestnou minutu a na té čtvrté přidala ještě jednu. A samozřejmě na závodnice typu Tory Bergerové, Andreji Henkelové, které střílili čistě, to nestačilo. A zatím je na třetím místě, ale blíží se nám do cíle Andrea Henkelová. Biatlonistka, která zažila asi vrchol své kariéry na olympijských hrách v Salt Lake City, kde byla zlatá právě ve vytrvalostním závodu a také ve štafetách. Biatlonistka, která se jako první stala mistryní světa ve všech individuálních disciplínách. To je Andrea Henkelová, německá reprezentantka, jež opanovala světový pohár v sezóně 2006-2007, vybojovala velký křišťálový globus. Andrea Henkelová stříbro z této trati ještě nemá ze světového šampionátu. A teď si jede právě pro druhé místo. Velmi sympatická Němka, jejíž kvality jste měli možnost posoudit právě v našem pořadu Biathlon VIP před dnešním přímém přenosu, je v cíli a je z toho druhá příčka. Běžecky na Toru Bergrovou nestačila, to bylo zřejmé, ale střelecky zářila podobně jako Tora Bergrová a Andrea Henkelová se zcela jistě těší z druhé příčky a ženský německý biatlon její zásluhou na tom není tak špatně zde na mistrovství světa v Novém Městě na Moravě, jak se mohlo po úvodních disciplínách zdát. Tak to máš absolutní pravdu, protože Němci opravdu zde čekali jasně na ten svůj první úspěch, vůbec to nevypadalo, ale Andrea Henkelová to prolomila a je velmi těžké se vyrovnávat běžecky Toře Bergrové, to dokážou pouze závodnice, jako je Miriam Gessnerová, Daria Domračevová, anebo Kajsa Mäkäräinenová, to jsou takový rychlíci, ale těm se ve střelbě nedařilo a Andrej zaslouženě patří do druhé.